Pan Radek Dubovský je zástupcem ředitele společnosti Optimy. Dobrý den, Radku. Dobrý den. Optimy, to je zasklívací systém loďí. Vy jste výhradním výrobcem tohoto systému. Co všechno obnáší tenhle systém? Tak my jsme opravdu výrobcem teda tady toho přídavného zasklení LG a vlastně taková primární funkce tady toho systému je vlastně zateplit přilehlou místnost, jo, pro přilehající k té LG, což vlastně znamená úsporu finanční za vytápění. Samozřejmě se to neomezuje jenom na tohleto, má to řadu jiných výhod, jako je například, že to prodlouží užívací dobu té LG, odhluční, je tam samozřejmě, i když prší nebo sněží, je tam sucho, čisto, nepráší se tam. V poslední době i máme spoustu zákazníků, že jejich hlavní důvod, proč zasklít, je kvůli holubům. Jo, takže i tohle to vlastně odstraní tenhle ten problém. Takže těch důvodů, proč zasklít, je prostě určitě víc. V každém případě získáváme další zajímavý a příjemný bytový prostor, zimní zahradu jakousi, že? Ano, přesně tak. Jaké materiály používáte? Tak převážně je to vlastně hlavně je to sklo, tvrzený sklo a hliníková slitina. Plasty samozřejmě taky, tomu se v dnešní době člověk těžko ubrání, ale těch je prostě minimum. Ten hliník jsem viděl, že má kvalitní povrchovou úpravu ještě. Ano, je to práškový, práškově lakovaný. Takže životnost toho systému je asi velmi dlouhá. Dá se říct generační 25-30 let, záleží taky na tom, jak se k tomu ten majitel chová, ale pokud jenom trošičku slušně, tak opravdu to vydrží hodně dlouho. Radku, jak je to s mytím? Tak to je vlastně taky další výhoda tady toho systému, to určitě hospodyňky ocení, že vlastně venkovní strana toho skla se vlastně meje uvnitř té loďie, to znamená, že se nemusíte nikam vyklánět, jo, a takže bezpečně vlastně to sklo si takhle krásně umejete uvnitř loďie. Takže vy si to krásně naskládáte takhle dovnitř a pěkně v klídku si to umyjete. Přesně, přesně tak, jak říkáte. Kde všude vaše systémy můžeme aplikovat? A je to těžké, je to složité? Tak složitý to není, vlastně v první řadě musí přijít náš technik na tu loďi, ten ji vlastně zaměří a se zákazníkem se domluví veškeré další podrobnosti, jako je například, samozřejmě spočítá přesně cenu, potom máme, nabízíme i různé doplňky, jako třeba, já nevím, sušáky na prádlo, žaluzie. Tohle to všechno je potřeba si vlastně na místě s tím technikem vlastně si říct, objasnit. No a pak vlastně, když se podepíše smlouva o dílo, tak zhruba za 4 týdny od toho zaměření je možná samotná montáž nebo realizace. Ta trvá podle náročnosti 4 až 6 hodin, takže necelý den. Navíc jsem viděl, že ten váš systém má takové příjemné základní funkce, jako je třeba zamykání nebo aretace při větrání. Ano, to taky lze, ono teda to zamykání je jakoby volitelný, to standardně je to klička, což je asi i praktičtější, ale je možný tam dát i zámeček, když jsou třeba malí děti v bytě nebo v rodině, tak aby si to nemohli otevřít, to bych asi viděl jako takový nejlepší ten důvod, proč pořídit zámeček místo té kličky. Nemusí mít vaši zákazníci obavu, že to je třeba nedostupné finančně? Tak myslím si, že určitě ne, protože ono se to těžko, teda jako samozřejmě ta cena je dle délky a typu loďie, ale když bych vzal takovou tu nejdelší loďi, která má zhruba těch 5,8 metrů, tak tam je ta cena řádově 25-26 tisíc, vlastně komplet, včetně DPH, dopravy, práce, takže myslím si, že ta cena není zase ještě nějak jako dramatická. To si myslím, že je velmi příjemná cena. Kde vaši potenciální klienti mohou získat bližší informace, nebo kde si mohou ty systémy prohlédnout? Tak samozřejmě, buď to třeba na našich webových stránkách, to je www.optimy.cz, nebo telefonicky, a nebo můžou samozřejmě i navštívit nás v sídle naší firmy ve Strašnicích, kde je teda i vlastně funkční zasklení vzorový, který si můžou prohlídnout a na místě se domluvit vlastně na návštěvě toho technika. Ale ta návštěva toho technika lze i telefonicky. Nemusí k nám ani chodit, když nechtějí. Já vám děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těšíme na viděnou ve vaší nové loďi zasklené systémem Optimy.